Švarný šohaj z lesa jede, malované dřevo veze. Úterý podvečer je pro většinu mužů v Josefově program jasně daný. Jdou stavět hodovou májku. Mladí svobodní, co budou za pár dní v krojích společně v chase, stejně jako starší zkušení, bez kterých by vysoká mája asi nestála, ti všichni táhnou společně za jeden provaz. Nebo spíš v jednu chvíli poslouchají pokyny zkušeného muže, který má vše na povel. Co já si pamatuju, tak od co jsme začali stárkovat od těch 15 roků, tak vždycky jenom ručně. A to ještě za začátku to spojoval můj otec a kovář na kovárně. A potom jsem to začal spojovat já a to nebyly motorové pile, to jsme sekali sekerama ten spoj šikmý. No až potom byla motorová pila, tak jsme to řezali motorovou pilu a to jsem ještě aj v Prušánkách spojoval a barber. Teď nebylo nikého, tož mě na to navédli, tož tady břeskám na nich já. Starší muži pomáhají se stavěním, na mladých ale je, aby si májku obstarali. Pro josefovské stárky tak hody začínají mnohem dřív, než ve chvíli, kdy dá starosta chase povolení. Na starost máme celkově to fyzické nachystání, to znamená zajistit máju v dostatečném předstihu, aby stihla proschnout, aby nebyla moc těžká. Potom tam ty tyče, žajkrůty, aby to bylo čím zvedat. A potom jinak zajistit zelené, to, co tady bude na těch drátech. To jsou takové nejdůležitější body. Odkud jste zajišťovali ten strom nebo ty stromy? To jsme zajišťovali z Dolních Bojanovic od Hajného vlastně a to nám vlastně, my si řekneme, že potřebujeme nějakou máju nebo to, a on vlastně ukáže, co si můžeme vzít a my si to vlastně už dovezeme jako tradičně, jako buď traktorem nebo na koňách, to už je jedno, takže to zajistíme. Musíme si to dovést a ostruhat, potom připravit všecko možné, no a spojit. Jak dlouho dopředu se to musí nachystat, než dojde vlastně k tomu dnešnímu aktu? Tak u téma je to ideální 2 měsíce. Letos se na to povedlo, že jsme to brali zároveň s majkama pro holky, tak letos to vyšlo. Byla taková lehunka, jak jste viděli, dávali jsme si ju tak pěkně na ramínko. To, poslední roky jsme to dávali maximálně tady k boku a to už chlapi nadávali. Když se sundají poslední takzvané žajkruty a májka pořádným upevněním stojí pěkně rovně, všichni si společně oddechnou, že se při stavění nezlomila. A pak už přichází na řadu děvčata, která uklidí, chlapci, kteří připraví prostor pod zeleným a všichni v Josefově se začnou těšit na koláče, pečené husy, dobré víno, přehlídku podlužáckých krojů, zkrátka na svoje hody.